A od té doby, co jsem v televizi, tak jsem přišel ještě na jednu důležitou věc. Že jsem ranec gádžovatel, kámo. Ranec, jakože já už prostě nejsem ani cigán, víš co, já jsem prostě jenom bílej, víš co, prostě já se chovám fakt jako jak běloch, prostě jakože hrozný gážo jsem. Víte, jak jsem na to přišel? Já jsem nebyl v Albertu nakupovat. Jsem na té kase, víš co, teď přijdu a pana prodavačka mi říká, dobře, všechno, takže bude to 542. A já říkám, jo, jo, kartou. Ten Albert se zastavil v čase, víš co, normálně. Všichni na mě koukali, víš co, úplně vyhořízený, cigán platí kartou, víš co, hotový byli. No i ta prodavačka, nebo ona byla cigánka, na mě koukala, jak dělá frajera, dyk. Takže pojďme, má kartu, jakože, no. Halky, pojďte se podívat na frajera s kartou. Mě bylo opět trapně, víš co. Zvodne jsem si nákup. Hotovej jsem ze sebe byl. Fakt jsem zgáčoval, těl. Já to poznám, že jsem třeba s klukama, víš co, z Ústí prostě, se kterýma jsem vyrůstal. A už si s těma prostě jako nerozumím, víš co, prostě jak dřív jsem prostě jiný, víš co, už to není prostě jak dřív, prostě já jsem přemýšlím jinak, moje mentalita je někde jiná než jejich mentalita je pořád stejná, víš co. Ale moje mentalita už je prostě jiná. Jsme byli na diskotéce minule a prostě nevím, co se tam ani stalo, byl nějaký problém, víš co, prostě. A byli jsme tam jako spolu u stolu a nám přišel jeden kámoš a říká, nevím, co se stalo, on říká, more, on to posral, more, on to si nemůžu dovolovat, more, musí dostat už, víš co, tady to, ty vole, more, jde mě zbít, víš co, ne. A já jsem byl jediný v tom kruhu, říkal, ty vene, mě bys radši zavolal policajty, víš co, protože to zní jako násilí a všechno se dá řešit jinak. Byl jsem peza idiota, že jo, prostě. Nerozumím si s nima. Minule jsem byl na kafi. A oni prostě pořád probírají ty stejné věci, víš co, prostě jakože prostě koho podělají, komu prodají tady to, víš co, koho seknou, prostě tady to, pořád tady to. A já už jsem prostě někde jinde, ne? A já jsem fakt na tom kafe celou dobu mlčel, víš co, jsem, A pak tam jako byla světlá chvilka, někdo řekl, a more, víš co, na tom nejhorší, že ještě je březen, ne, znáš to, víš co, papírování, tady to, ne, fronty na úřadech. A já říkám, no, more, ani mi nemluv, ne, nebo se dávalo daňový, víš co, a já jsem říkal, hotový jsem, more, ani mi nemluv, more, já jsem hotový, musím udělat daně, tady to, víš co. A mě trvalo třeba, more, půl hodiny, než mi došlo, že oni jako probírají příspěvek na bydlení čtvrtletní, víš co. Cigán z Ústí zapomene, že březnu se dává čtvrtletní, víš co. A já řeším daně. Odcházíme z kavárny a beru si účtenku, říkám, to si můžeš dát do nákladu, kámo, to je fakt dobrý, víš co. Gádžovatel jsem. Minule jsem jel, jednoho kamaráda jsem vezl na pracák, aby si udělal to čtvrtletní. A se mi stala taková zvláštní věc. Já jsem ho vyhodil na pracáku a říkám, běž a počkám. Tak jsem čekal v autě, pak jsem vyšel ven a zapálil jsem si, kouřím. A najednou šla nějaká bílá paní na kole a přišla na ten pracák. A teď bylo vidět, že tam je poprvé, že je hrozně zmatená, ne? Na furt jako koukala a takhle tady to. Jako, sorry, ale jestli tady to jste nevěděli, hodně jste přišli. Protože nejvíc vtipná věc na celém světě je, když jde bílej na pracáka. To je tak moc vtipný, víš co, prostě, protože oni jsou celý zmatený, oni vůbec nevědějí, jak to teď úplně tam chodí zmatený, víš co, prostě, teď vždycky přijdou na tu přepážku a teď oni pořád říkají tu stejnou větu. Dobrý den, já se moc omlouvám, já jsem tady poprvé, mi se tohle ještě nestalo. Já bych potřebovala vědět. A tady to. A cigáni mají v píči, ne? Oni už vědí, co. Serus, Mirko, Peťu. Růžový papír mi přines pak, jo? Takže jsem před pracákem a kouřím a teď vidím tu zmatenou bílou paní na kole, tam teď neví co a jak. A já se na ní koukám, ne? A ona najednou se na mě otočí a říká, prosím vás, pane, nevíte, kde tady mají držáky na kola? Říkám, ty tady asi nemají, ne? A ona, no to je divný, jak si lidi dávají kola. Říkám, vede, tolik bílej jsem zase nejezdí, hej. A vůbec, kdo by si nechal kolo před pracákem, hej? To je jak nechat tlustý dítě samo s Happy Mealem doma. Přišlo by to hrozně vtipně, já jsem dostal záchvat smíchu tam. A pak jsem začal přemýšlet, jak jsem tam čekal a řekl jsem, že bylo hrozně vtipný, kdyby se karta obrátila, he?
Co kdyby se cigáni chovali jak bílí, víš co? Nebylo by to vtipný? Hej, na pracák by jezdil na těch kolech, víš co? Takže růžový papíry vzadu. Bylo by to super. Víš co, na dovolenou prostě by jezdili do Harachova lyžovat, víš co? Horvátovi ve špindlu, more. Co jdem dělat v létě? Pojedem na vodu, víš co, more. Vezeme karaván a pojedem do Třeboně chytat kapry, more. A co budem dělat o víkendu? Co bychom se jeli podívat do IKEA? A děti vzadu, o, budou kuličky, kuličky. Peklo, ne? Těch země se, kámo, tady jsem přemýšlel takhle, jak se mi v tom ústí prostě a jak nezapadá, ve země se na mě stal i rasista, kámo, asi. Možná. Fakt, že jo, brácho, já jsem minule byl ve čtvrti, kde jsem vyrůstal, víš co, v noci, na někoho jsem tam čekal a teď tam tak stojím, víš co, třeba v jednu ráno, rozlížím se a najednou si říkám, Maria, já se tady vůbec necítím bezpečně, kámo. Absolutně, měl jsem fakt strach, víš co, jakože, a já jsem, víte, proč jsem měl strach, protože jsem se bál, říkám, hej, co když někdo mě tady bude chtít típnout, víš co, nebo něco, co já jako budu dělat, jako zavolám Benga, to asi těžko, ne, to jako budu, policie, dobrý den, co se děje, prosím vás, tady Daniel Ferenc, já jsem v getu, prosím vás, cigáni mě chtějí přepadnout, tu. A těžko jim budu vysvětlovat, že jsem přeběh na druhou stranu, já už jsem s váma, kluci, dělat daně, tady to, všechno. Minule jsem koukal na kauzu Jaromíra Soukupa a říkám, ten Soukup není tak špatný.